Astra, RS East, posádky Stanislav Blažek a Veronika Tepla, jezdec z Jihomoravské Mívnice, Štěžice. Konců nejmladší to vozidlo z 90. let a jde rychleji, nebo to se staví už nějakou dobu, čím to vykaz bylo obecně, že... Myslím si, že nevím, nezná se důvod té mužské strany, jaký je to, je tam někde, jinak v absolutním pořadí patří páté místo, takže a za kategorii F6 je to teda první místo. Tak. Je to smíšená posádka, tady už se nevyhlašují pohary pro ty smíšené a v rámci toho Central European Zone se startovní číslo 202 nepřihlásilo. Tady máme jenom 6 posádek v cíli, takže tam budou další. Stanislav Blažek a Veronika Tepla.